Jejich repertoár se zaměřuje na hanácké Slovácko, Kyjovsko, Uhersko-Brodsko, Kopanice a Slovensko. A právě ten předvedl slovácký krůžek Hrozen z Velkých Bílovic poslední říjnovou neděli v sále místního kulturního domu, kde ten večer oslavil 70. výročí své existence. Dneska vlastně v programu vystoupili čtyři cymbálové muziky, které historicky s krůžkem už jako někdy vystupovaly. Byla to cymbálová muzika Katrán, ta je nejstarší v dnešním programu, cymbálová muzika Guráš, cymbálová muzika Vojar a cymbálová muzika sourozenců Osičkových. A dneska tady byla mladinká cymbálová muzika Modruša, která vlastně pochází nebo vytvořila se vedle v obci v Moravském Žižkově a teďka vlastně z nich vzniká nová taková cymbálka samostatná. Doufejme, že z nich něco potenciálně určitě bude. Slovácký krůžek byl založen v roce 1949 na podnět lidí, kteří měli zájem o folklor a snažili se udržet kroje a zvyky, které v té době byly, řekl bych, poměrně živé. Určitě se dá říct, že díky slováckému krůžku se ve Velkých Bílovicích tradice, zejména hodové tradice, uchoval se tanec zavátka a celá řada dalších zvyků podařilo udržet až do dnešní doby, byť jsou občas viděny v trošičku jiné podobě. Je fakt, že 70. leta znamenali velkou renesanci folkloru, i toho vesnického folkloru. Tady se to určitě projevilo v takovém rozmachu toho slováckého krůžku, který v té době také získal velmi silnou podporu obce a zejména jednotného zemědělského družstva, které po počátečních možná nejasnostech přece jen těch 70. a 80. letech ten folklor velmi výrazně podporovalo, to je třeba říct. Pořadatelka slavnostního večera Veronika Mádlová v minulosti sama slovácký krůžek vedla a vypadá to, že se k tomu opět vrátí. Obnáší to hlavně spoustu volného času, musíte prostě myslet navíc, musíte prostě myslet dopředu, ale každopádně člověk, kterého to baví a chtěla to prostě z lásky k tomu folkloru, z lásky k těm prostě blížním, dejme tomu, tak ho to naplňuje, je to prostě opravdu koníček na plný úvazek. Všichni vedoucí by mě určitě dali za pravdu, že je to prostě trošku nevděčná práce, nemůžete se v čem zavděčit, ale každopádně to určitě stojí za to. Jsme opravdu velká obec, teď už město, chodí tady hodně párů v kroji. Myslím si, že teďka už zase se trošku ta osvěta vrátila, už je tam u těch mladých zase větší zájem, třeba před 10 lety byl takový lehký propad. A teďka mně přijde, že i v okolních jako obcích vůbec celkově na Slovácku si myslím, že ten folklor má, opravdu se zase vrací své oblibě a rozhodně se dá říct, že folklor určitě není a nebude ještě dlouho mrtvý.